Rozcvičí. A už jde na to. To jsi ale nemusel tam točit. To může to se tohle. A teď zvolna. Zvolna. Nám stačí. Mám. Jen to na spodní. Tak. Tak jsem to ani nechtěla. Ještě jeden? No, chtěla jsi to celý, no. Ne, chtěla jsem to půjde. Ještě jeden? Tak to zavírám já. Ještě jeden. To je úžasný. Tak, a co jsme tam udělali? Budeme to čistit?